Ahoj, kluci. Není doma Lucie, prosím vás? Není. Aha. Ona nějak přestala brát telefon a říkala, že jede domů právě, já jsem s ní chtěl mluvit. Byla doma, ale jela ke kamarádce, k Teresce, ale nevím, kdy se vůbec vrátí. Jo, aha. Něco spotřeboval? No, potřebovali jsme domluvit nějak, na to vypadá, že asi se budeme muset domluvit na odvezení věcí a tak, no. Tohle bych ti ráda pomohla, ale bohužel fakt ani nevím, kdy se vrátí. Nechcete jít na kafe nebo na čaj? No. Pojďte na chvíli. No, na chvíli. Tak pojďte. Tak jo. Na chvíli. Tak pojďte dál. Dobrý den. Dobrý den. A vy máte ale návštěvu, nebudeme rušit? Pojďte si sednout, pojďte. Opravdu? Tak Nevadí, to jsme zase nevadí, jako tak nechtěli v vás pohodě. to vyrušit, Pojďte když si to. sednout. Tak pojďte. Kluci, a vemte si koláč. No, když... Nabídněte No, si, děkuju. šup. Máme taky na veterině takové Tak plemeno. děkuju. Ale snad ještě větší než ten. Kuba to ví, kolik se žere, veď, když byl u vás. A přines, ať ho uzdraví. Vždyť to říkám, že v životě se může stát ledacos. A že je to samý překvapení. No. No, jseš chlap, sakra, ne. To už je život. Někdy v životě trvá hodně dlouho, než člověk najde toho pravýho. Já vím, že se to říká, no, ale jste mladý, veselý kluci, chytrý, šikovný. Nesmíš smutnit. Jseš chlap, sakra, ne. Tak neblbni. Když jsme ji vezli domů, protože byla celá rozpádaná. Víte, on s těma, když jsem... Tak se narodil orangutánek, má 3 kila. Táta mi to bylo. To je paráda tohle. Paráda. 45 si pořídí s nějakou pihatou. Nánou dítě. A neumí to ani slušně tý holce oznámit. Daj takovou ránu. Ona se sotva smíří s tím, že se rozvedeme a dostane další ránu. To je neskutečný. A ty na mě taky nekoukej. A vem si ten koláč.